Krásný den, vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama, a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu, anebo znovu objevením sama sebe, právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým, anebo jej nastílíte na sociálních sítích a dneska jsem si k rozhovoru pozvala Evu Spáčilovou. O Evě vám můžu prozradit, že jsme bývalé kolegyně, známe se z práce a vím o ní také to, že ráda cestuje, hodně cestuje sama a její oblíbená destinace je Skocko. A právě o Eviných cestách nebo cestě po Skocku si dneska budeme povídat hlavně. Evi, ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Chci by ještě něco dodat? Já myslím, že jsi to shrnula. Cestuju sama, vyhovuje mi to. Takže snad budu mít nějaké i typy pro další, kdo by se toho chtěli odvážit, kdo se bojí a rozptýlim třeba nějaké obavy, které jsou možná, možná, zbytečné. Určitě. A když se vrátíme zpátky k těm tvojím začátkům solo cestování, jak dlouho už vlastně cestuješ sama? A jak k tomu došlo tehdy? No, moje první solo cesta proběhla deset let zpátky, kdy jsem se rozhodla, že se odstěhuju na rok do Kanady. Neměla jsem sebou nikoho, vyrazila jsem sama. Bylo to, bylo to trošku jiné, než klasicky dovolená, přece jenom člověk tam potom si vybuduje nějaké zázemí. Ale to byla ta, ta první cesta a rovnou rovnou takhle do, do, do destinace. Otamtud už byl jenom krok, vyrazit sama na dovolenou, kdy první destinací byla Dominikánská republika, ale tam jsem byla vyloženě v rezortu, takže to nevnímám už jako takovou tu první cestu, kdy jsem se zajišťovala všechno sama a pohybovala jsem se sama. Tam o mě bylo postaráno. Ty samotné solo cesty začaly až když jsem se vrátila, což je nějakých devět let zpátky a. Já, když jsem cestovala, vždycky jsem měla s někým a oni mi postupně ty lidi odpadli. Že dlouho jsem cestovala s rodiči a oni s věkem se rozhodli, že cestovat nebudou. A moje kamarádky většinou už měly partnery nebo rodiny, a ne, na mě nezbyl nikdo, a já jsem nechtěla zůstat sedět sama doma. Takže jsem se rozhodla, že je čas vyrazit sama. První vlastně dovolená nebo solo cesta byla právě do Skocka která ještě nebyla úplně samostatná. Tam jsem vlastně na pár dní odvyrazila do Edimburku, kde jsem se poté připojila k organizované tur, která mě provezla vlastně přes velkou část Skocka s průvodcem, všechno bylo zajištěno, ale byla jsem tam sama. Super. Uh, Takže jsem byla... se začala hned poměrně velkým skokem z té komfortní zóny do Kanady, <laughs> po okolí Ameriky, do Karibiku a podobně. Pak když se zvrátila, tak vlastně z důvodů podobných, jako má většina žen, proč začínají sami cestovat, si začala zjišťovat, že to vlastně není jenom nutnost, ale že je to vlastně i velmi dobrý způsob, jak trávit volný čas sama. Určitě. A, a když budeme pokračovat teda s tím skockem, tak začala si tam, jak říkáš, nějakými organizovanými zájezdy. Byl to jeden organizovaný zájezd tím, že destinace byla i přes ostrov Louis a Harris, kde ubytování bylo limitované na 12 osob, tak ta skupinka byla poměrně malá. A bylo nás tam solo cestovatelů poměrně víc. Byla tam slečna z Austrálie, z Číny, z Jihoafrické republiky, byl tam chlapec z Kanady. Takže sešlo se nás tam jako solo cestovatelů vícero. Bylo to, bylo to super. Jako první takový krok do neznáma, když člověk jede sám, nikoho nezná, asi výborná varianta. Nebylo to celé, že bych od začátku do konce měla všechno zařízeno. Byly to jednotlivé samostatná letenka, samostatně ubytování v tom Edinburgu a až poté jakoby to bylo zajištěno uh, tou, tou agenturou. Přičemž uh, tam člověk se seznámil, zjistil, že to není tak těžké. Ono spousta, spousta z nás si neuvědomuje, že i když třeba jezdí na služební cesty, tak je to o tom, že člověk už jede sám. Byť má za sebou někoho, kdo mu případně pomůže, když má nějaký problém, jak nějakou tu asistentku nebo nějakého travel agenta, který, který ve firmě tyto akce zajišťuje. Ale toho můžeme mít vlastně, i když jedeme potom takhle sami. Můžu mít kamarádku na telefonu doma, kde když budu mít nějaký problém, vím, že ji zavolám a ona mi pomůže prostě od počítače z domova zavolá někam nebo zajistí nějakou pomoc. Takže to je takový ten první krok, který když člověk jakoby pochopí, že vlastně na služebních cestách vlastně absolvuju ty cesty stále sama, tak potom k té dovolené jakoby samostatně už je velice malý krůček. Jo, jo, je to tak. A kdyby nám trošku srovnala, jaký byly vlastně tvoje očekávání předtím, než si ten krok sama vydat se na cestu udělala a co si zjistila potom? Byly tam nějaké změny v tom, jak jsi to cítila, jo. prožívala? Je. Já jsem, stoprocentně jsem Skocko chtěla vidět, snažila jsem se najít někoho, kdo pojede se mnou, protože jsem měla takové to zafixované, sama se tam budu nudit. A ono to vůbec není pravda, i když jsem potom jako vyrážela sama, vyloženě sama, kdy jsem si všechno zajišťovala po vlastní ose, žádný organizovaný program, tak má to tu výhodu, že kdykoliv si člověk může dělat přesně, co on sám chce, nejsou tam ty kompromisy, které většinou potom v tom páru nebo podobně musí dělat. A když člověk cestuje sám, tak místní lidé mají větší tendenci potom se s člověkem bavit. Člověk se mnohem jednodušeji seznámí, poradí, pomůžou, když je náhodou cokoliv třeba. Já jsem teda vyloženě pomoc asi nepotřebovala, ale čekala jsem na ubytování. Vyrazil, čekala, ne, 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 Čekala jsem na ubytování. A mezi tím jsem si šla sednout tam za, rok do restaurace, která byla spojená s tím hotelem. A místní, když viděli, že tam sedím sama, tak mě přizvali ke svému stolu a doporučili mi, jo, až zítra pojedeš, jeď se podívat tamhle, jeď se podívat na tuhle vesničku, ta je krásná. A svým způsobem to mi potom dali typy i na věci, které, nebo na místa, která nejsou až tak uh, turisticky profláknutá. A narazila jsem jako opravdu na určitý i klenoty, a i typy, jako restaurace, jídlo. Takže se to přichází vlastně. Má to, má, Na konec má to. byla mnohem méně sama, než si zmyslela, jaký Přesně to je, tak. když sama cestuješ a vlastně měla si i možnost tu danou zemi nebo kulturu poznat mnohem líp, než by to bylo klasicky, když bys měla vlastně vedle sebe další lidi kteří, když si to tak představíme, tak vlastně tvoří nějakou bariéru vůči těm, kteří vůči těm domorodcům, co tam normálně žijou, že jo. Pár, pár nebo skupinu lidí málo kdo osloví, je pojď se k nám přidat. To je, hmm. to je fakt. A tím, že to solo cestování není až tak obvykle, tak spousta lidí je překvapená, spoustu lidí to zajímá, a. Už, už to samo je takový otvírač, potom konverzace, odkud člověk je, proč vlastně se takhle rozhodl cestovat, co vlastně všechno už viděl nebo neviděl. A, a přesně oni potom sami sdílí takové ty typy, prostě které nemá člověk jako šance vyčíst z nějakých berekrů. Super, to se mi taky hrozně moc líbí. Evi, a ty jsi mi slíbila nějaký fotky z jedné z tvých cest. Můžeme se na něj jít podívat a trošku si říct, co si vlastně procestovala v tom Skotsku? Určitě já vteřinku, já tady nazdílím. Začnu mapkou vlastně mé poslední cesty po Skotsku, kdy jsem dorazila letadlem do Edinburgu. Tam jsem si půjčila auto a vyrazila jsem na okruh po Skotsku, no zdaleka ne celého Skotska, bohužel čas byl limitovaný, ale tak nějak aspoň kousek jsem chtěla vidět po vlastní ose. První den byl vlastně asi nejdelší, kdy jsem z Edinburghu dorazila až do Peterheadu, což je vlastně na tom severovýchodě, až úplně na tom, téměř na té špičce. Mezi tím jsem samozřejmě několikrát se zastavila. Vidím, že ta mapička se mi ukázala po dálnici. Já jsem jela podél té žluté cesty, co byla na pobřeží. Takže jsem zastavovala v různě v těch městečkách. Zastavila jsem se právě na hradě Dunotár, který je naprosto nádherný. Bohužel bylo to v době covidu, takže pokud člověk neměl lístek předem rezervovaný, nešlo, nešlo ho vlastně koupit právě kvůli covidovým opatřením, kdy hlídali přesně počet lidí ve skupinách, kolik lidí mají ten v tu chvíli na hradě. Ale stojí za to i vyloženě jenom se jít k němu podívat, dá se to ohledně jeho spousta fotek. nemám, ho konkrétně ve svém výběru, protože jsem naštívila pak jako těch míst mnohem víc a musela jsem udělat přece jenom nějaký předvýběr, aby jsme tady nebyli tři hodiny. Jasně. Na tam tam tenkrát byla? pět dní. Tak si tady vlastně zvládla takovouhle dlouhou cestu. A co bylo skoro, třista 300 kilometrů, no. To bylo... Vzhledem k tomu, že se tam řídí vlevo, tak to byla trošku výzva, ale nebála jsem se toho. Pokud je člověk aktivní řidič a nebojí se toho, tak řídit vlevo není takový problém. Co jediné můžu doporučit, je půjčte si automat. Neřaďte. V tu chvíli potom máte jenom brzdu plyn a můžete se plně soustředit na to, co se děje na silnici. To jo, jo, je ten... Tak za automat hlasuju a doporučuju no. i já, a to nejen ve smyslu. <laughs> to, ne, já třeba ráda jezdím s manuálem, ale tady tady opravdu doporučuju čistě čistě ten automat z toho hlediska, že člověk i při těch rozjezdech a na křižovatkách nemusí přemýšlet, že má řadit a ještě se dívat, že musí sledovat, že přijíždí auta z druhé strany, než je zvyklý a co, co, maj, co je moje zkušenost, mají naprosto skvělé značení, takže vůbec není problém nějakým způsobem se dostat, odkud člověk potřebuje kam, protože už jenom při nájezdu do kruhového objezdu přesně vidíte na silnici nápis, na které město vás vlastně ten konkrétní pruh vyvede. Což bych uvítala občas i u nás. teda. <laughs> uh, druhý den, právě. To tak mají, že jo? <laughs> Právě, právě v tom Peterheadu, když jsem čekala na to ubytování, jsem se tam právě seznámila se skupinkou místních lidí, kteří mi právě doporučili uh, zajet se podívat právě do vesničky Penan, která je na tom severu, tam ten tučný, tučný název, co jsem tam dala jako jednu ze zastávek. A já tady někde najdu, mám tady fotku. Je to naprosto krásné přímořské městečko. Já jsem zrovna měla trošinku smůlu na počasí, kdy jsem cestou dolů projížděla mrakem a jelikož tam je asi 14 stupňů klesání a je to opravdu klikatice jednopruhá, kdy potkat jiné auto bych asi opravdu nechtěla, tak já se tady usmívám, protože nevím, jestli to je smůla na počasí anebo štěstí na typické skotské počasí, protože co jsem byla ve Skotsku já, tak jsme minimálně takhle měli téměř celou dobu, takže vy... já, u mě měla, měla to štěstí na lepší počasí? No? Já, mám, já mám štěstí na právě velice hezké počasí z těch, já nevím, několika cest, co jsem tam byla, mi pršelo asi třikrát. Mm -hmm. já, mám, já mám štěstí většinou na sluníčko ale tady přesně ten mrak, který vidíme nad tím nad tím, nad tím pobřežím tak přesně tím pak člověk projíždí a to, ta silnička je hodně úzká, hodně klikatá ale jako ta vesnice je nádherná to zas, není tam moc co dělat, je to opravdu zastávka na 15 minut podívat se, vyfotit a jet dál ale stálo to za to ještě tam kousek byla nějaká zřícenina kterou taky přesně moc lidí nevidí ale do, byla mi doporučená, byla hezká, super, super zastavení. Každopádně výhoda toho, kdy člověk jde takhle sám, tak ve chvíli, kdy se mi líbí nějaké prostředí, kdy se mi líbí nějaká krajina, tak můžu kdykoliv u silnice zastavit, samozřejmě, pokud mi to dopravní situace a značení dovolí. A můžu si udělat přesně fotku, můžu se jít projít, není to o tom, že musím vždycky dojet tady a teď a tam. Vždycky je to o tom, že je, tady se mi líbí, tady se půjdu projít, tady se zastavím. Tady se mi líbí kavárna, dám si tu kávu. Uh, tohle je uh, už z cesty směrem na Kangon National Park. Uh, někde po cestě jsem zastavila. Ne, přesně nevím, přiznám se, nevím přesně, kde to bylo. <laughs> Ale Kráš, no, to je tam přesně ten krajina. No. Skotská krajina. Vyšlo nádherně počasí, vidíš, svítí mi sluníčko. Takže tady je dobrý tip, kdo budete chtít jít do Skotska a zeptat se Evy, kdyby jela ona. <laughs> Aby svítilo sluníčko. Jednou jsem tam byla v první polovině září a tohle byla druhá polovina srpna. Takže zhruba mm. v tom měsíci mám zatím vyzkoušeno, že to počasí není vůbec špatný. I když duhu jsem viděla nesčetněkrát, že někde v dáli pršelo, ale mě svítilo sluníčko. E, touto cestou pak je tenhle cesta vlastně směrem k tomu Newtonmoru vede i kolem krásného, krásné destilérky, krásné palírny Dalviny, což je shodou náhod nejvýše postave, postavená palírna v celém Skotsku, myšleno nad mořskou výškou. Takže krásná palírna, dá se hmm. přesně, mají obchůdek, mají prohlídky, stojí za ochutnání, jejich Winter Edition můžu jednoznačně doporučit, pokud máte radši třeba trošku sladší ty visky, protože ta se dělá pouze v době, kdy mrzne, takže jenom v zimě, takže má vyšší poměr cukru. Já ji používám jako desert. <laughs> když, když mám raději. Krása. Máš tam ještě nějakých pár fotek? Už je budeme muset projet asi trošku rychleji. Ano, mám tady Loch Eif, u kterého se tady zrovna na této fotce ten hrad není. Je tam Kilchurn, naprosto krásná zřícenina, taky stojí za navštívení. Ano, je spousta těch zřícenin stojí za navštívení, ale nepočítejte, že tam strávíte hodiny, je to 15-20 minut, 30 minut maximálně. Ale říkám, kolem těch jezer se dá krásně projít, potom tady mám, co tady mám ještě jezer, dál? Ty hrady a zříceniny, to je opravdu... Tak, a to je úplně. asi jedna z posledních fotek. Duon Castle, kdo viděl cizinku, určitě poznává Castle Lioch. Monty Pythoni tady natáčeli taktéž, takže je to filmově známý hrad. Dá se ho navštívit vyloženě s prohlídkou, Stojí to za to, dostanete sluchátka a uh, nějaký ten diktafon, mikrofon, jako to zařízení, které vám vždycky se zmáčknete číslo a odvypráví vám vlastně, kde se nacházíte, co se tam dělo. Za, za navštívení rozhodně stojí. Uh, a ještě tady má no, určitě, ten je, ten je teda nedaleko, nedaleko, poměrně blízko k Edimburku, takže když budete mít mídní, rozhodně se vyplatí navštívit. A ještě, jak se mohla zapomenout, na Glenkou. Naprosto nádherné údolí, asi nejznámější v celém, v celém Skotsku. Tady vidíme na této fotce konkrétně tři sestry, ty, ty kopce. A z něj vede potom doprava Glen Etive, což budou zase znát filmoví fanoušci, tam se natáčel James Bond. Jak stojí James Bond M v tom údolí a dívají se do toho údolí, jak se vrátí do Skocka, tak to je právě přesně Glen Etive. Mám ho i na té mapce, kterou jsem vám ukazovala předtím. Doporučuju, je to odbočíte, projdete tam zpátky, je to jenom opravdu průjezd, není tam, není tam nic moc dalšího k vidění, dá se tam samozřejmě vít na nějakou túru, ale je to zase hodinka maximálně, kdy člověk jako se podívá, ale je to, jako za tu návštěvu to stojí. Jenom doporučuju, Opravdu opatrně, opravdu pomalu, obzvláště když jsou tam nějaké ty chupy, některé ty části silnice jsou tam od laku aut ze spodu docela jako krásně barevné. Hmm. Super, skvělý. Tak jo, to jsme měli teď prů, průlet trošku s kockém. Evi, já mám na tebe asi poslední otázku, než náš hmm. hovor ukončíme. A to možná, abys nám řekla, co se ti na tom solo cestování líbí nejvíc. Už jsme se toho asi trochu dotkli. Tak co je to? Můžu si dělat, co chci, kdy chci, jak chci. Já vím, je to, je to asi sobecky. Na druhou stranu moje práce spočívá s tím, že se starám o ostatní. Dělám asistentku, zajišťuju cesty, zajišťuju všechno pro ostatní. Tak a tím, že už jsem v tom zběhla, tak mám tendenci ve chvíli, kdy jedu s někým dalším, že automaticky zajišťuju všechno pro všechny. A pro mě to už potom není ten odpočinek. A když se náhodou třeba něco nepovede, vyberu ubytování, které se mi nelíbí, tak to není, že by mi pak někdo něco vyčítal. Maximálně si to můžu vyčítat já sobě. A to je rozhodně příjemnější varianta. Jinak ještě je k tomu to ubytování. Vělý, že je to že to právě o té svobodě a je to, zároveň tom, že Eva se umí o ostatní starat moc dobře. To jsem na vlastně kůži potkala. A... <laughs> to se týče toho ubytování, třeba po tom Skocku, není potřeba vyloženě dlouho jakoby mít opravdu to naplánováno od A do Z, přesně ubytování tady, tady, tady. Já teda v tom v roce 2020, kdy jsem tam byla, tak na této cestě, kterou popisuju, tak tím, že byl covid a bylo to všechno omezeno, tak jsem to připraveno měla. Ale není problém tam prostě dojet uh, do nějakého městečka, podívat se po nějakém bed and breakfast a ubytovat se na tu jednu noc tam a jet zase dál. A můžu říct, že ty bed and breakfast jsou naprosto skvělí. Uh, ty místní lidi, kteří se tam o vás v tu chvíli starají, strašně příjemní, člověk se i popovídá uh, a jejich skvělá jakoby, ranní snídaně, ty, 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 ty full, full English breakfast kdy se tam člověk dá i ten haggis a ten black budding a podobně. Původně to se mi vždyť... sliny už teď vy. Myslím, <laughs> že jsme namakovali <laughs> i další. <laughs> Já ti moc děkuji za krásný vhled do solo cestování. Vůbec i do skotských krajin. Přeju ti nádherné zážitky na tvých dalších solo cestách a vám všem ostatním, co nás dneska posloucháte nebo se na nás dokonce i díváte, tak děkuji za pozornost. Věřím, že vás naše povídání aspoň trochu zaujalo. A pokud jsou mezi vámi ženy, které by se chtěly přidat do naší komunity solo cestovatelek, ženy, které je rádi cestují sami, nebo by chtěly sami někam vycestovat, ale zatím se k tomu neodhodlali a potřebovali by trochu povzbudit, tak budu ráda, když se k nám přidáte a to jednoduše na Facebooku do skupiny Solo cestovatelky. Děkuji vám všem za pozornost a přeji vám krásný den. Evi taky moc děkuji. Ahoj. ahoj.